Vítám vás u dalšího dílu Čtyřky sport, pořadu, ve kterém tradičně zveme do zákulisí sportovního vysílání České televize. Závěr domácí hokejové sezóny obstarává každoročně slavnostní setkání, na kterém jsou vyhlášeny největší hvězdy hokejové extraligy. Tentokrát bude hokejista sezóny odtajněn v neděli v Brně. Finálové zápasy hokejového play-off patřily samozřejmě k hojně sledovaným přenosům minulého týdne, ale nejvíce diváků vidělo derby pražských S v semifinále fotbalového molkapu. V neděli bude Praha opět patřit běžcům. Pražský mezinárodní maraton ovšem můžete tradičně sledovat také na ČT Sport. Více prozradí Žaneta Peřinová. Žaneto, vítej ve Čtyřce Sport. Ahoj, Ivanko. Jaký bude letos tvůj úkol? Stejný jako loni? Komentovat bude David Lukšů. Kdo s ním? Jdeš ty zaběhat? Ve druhé reportáži vás vezmeme do netradičního divadelního prostředí. Na pražské Štvanici, na místě zbouraného hokejového stadionu, předvedl soubor Tygr v tísni improvizovanou rekonstrukci o bývalém chrámu československého hokeje. S Žanetou Peřinovou jsme vás pozvali na nedělní pražský maraton a tady je naše pravidelná pozvánka na příští týden. Za týden vám podrobně představíme projekt Mistrovství světa v ledním hokeji. Budu se těšit na viděnou.